Čerstvé i sušené ovoce a zelenina, bylinky, koření, ovocné šťávy, džusy, mošty, pečivo, domácí uzeniny, živé ryby, houby, mléčné výrobky, káva a různé další pochutiny byly k mání na letos již třetích farmářských trzích v Litoměřicích, které proběhly v sobotu tradičně na Kostelním náměstí. Až do října zde bude farmářské trhy pořádat vždy jednou za 14 dní výstaviště Zahrada Čech. Jaro se pomalu začíná blížit letnímu období a nabídka zboží od farmářů z regionu se tak neustále rozšiřuje. Příští farmářské trhy proběhnou 28. května.